Jsem Simon Borgen, jsem s doktorem Isaacem Asimovem, biochemikem, který je patrně jedním z nejčtenějších ze spisovatelů sci-fi. Napsal 155 knih a stovky časopiseckých článků a povídek. Knihy doktora Asimova se překládají všude tam, kde knihy vycházejí, a neexistuje nic takového jako Asimovova kniha, která by se neprodávala. Asimovova kniha také neexistuje ta, jež by zůstala bez širokého zájmu. Mezi jeho díla náleží sci-fi, řecká a římská historie, mysteriózní romány, beletrie, literatura pro teenagery a celý korpus knih interpretujících vědu a techniku ve vědecko-populárním slohu. Doktor Asimov je spoluautorem lékařské učebnice a existuje Asimovův průvodce po Shakespeareovi a Asimovův průvodce Biblí a také historii Spojených států. Jako profesionální biochemik je doktor Asimov mezi spisovateli sci-fi jedinečný, ale přesnější by bylo jednoduše říci, že doktor Asimov je jedinečný. Narodil se v Rusku poblíž Smolensku, když mu byly 3 roky, jeho rodina se přestěhovala do New Yorku. Bylo mu 9, když pracovala v otcově cukrárně v Brooklynu, ze stánku s časopisy si tehdy ulil kopii úžasných příběhů a poprvé se střetl s vesmírnými loděmi. Už během studií načrtl svůj první román The Green Village Chums, respektive ho zapsal do sešitu za 5 centů. Byl skvělý student a měl fenomenální paměť. Asimov nastoupil na Kolumbijskou univerzitu v 15. Svůj první sci-fi příběh prodal v 18. Pracoval jako námořní chemik během druhé světové války. Pak se vrátil do Kolumbia univerzity, aby získal doktorát. Na živobytí si vydělával psaním sci-fi. Svou první knihu podal v roce 1949, právě když nastoupil na lékařskou fakultu Bostonské univerzity, aby vyučoval biochemii. Po 10 letech vyučování doktor Asimov zjistil, že psaní pouze o víkendech je omezující. Přestal učit, aby se věnoval psaní na plný úvazek. Čtenáři doktora Asimova nepochybně shledají o bolestným pomyšlení na to, kolik by mohli z jeho tvorby ztratit, kdyby Bostonská univerzita z posledních 15 let ukrojila 1/5 času doktora Asimova. Při současném tempu psaní doktor Asimov vyprodukuje do roku 1980 200 knih. Není pravděpodobné, že by se unavil nebo v tempu polevil. Doktor Asimovova ideální dovolená být zanechán o samotě u psacího stroje. Doktore Asimové, v době, kdy věda a technologie produkují denně nemožné, jak může spisovatel sci-fi zůstat o krok napřed? Ve skutečnosti nemusí. Myslím tím, že všechno, co dělá věda, mu dává nové zápletky. Právě teď může například spisovatel sci-fi psát naprosto úžasné příběhy o černých dírách. Před 5 lety spisovatel sci-fi nikdy neslyšel o černých dírách. A přesto mnoho lidí, kteří vidí, co předpověděli spisovatele sci-fi ve 30. letech 20. století, jednoduše proto, že ty věci už byly tehdy na spadnutí, dnes věří, že autoři vědecké fantastiky nemají zrovna nějakou přetékající invenci. Máte pravdu, lidé si myslí, že to, o čem jsme dříve psali, je to, o čem musíme psát dál. Avšak vůbec ne. To, o čem jsme psali za starých časů, je nyní už pryč. Proto píšeme o nových věcech. Myslím, že jste někde mimochodem řekl, že díky tomu, že jste dříve psal o úžasných příbězích, nyní o nich můžete psát na stránkách New York Times. Ano, byly to příběhy o koloních na měsíci, byly to příběhy z roboty. V roce 1939 jste publikoval příběh, který se zabýval prvním letem kolem měsíce a zpět. Dík Bormanovi a jeho posádce Apollo 8 byla tato mise vyklutá v roce 1968. Vy jste příběh umístil do roku 1974. Jak se cítí spisovatel, když se něco takového stane? Cítím se skvěle. Jsem na sebe ovšem trochu naštvaný, protože jsem byl tak konzervativní. Jak vidíte, jsem o 6 let pozadu a také jsem nepřipustil všechny ty různé věci, které se podnikly předtím, než astronauti k měsíci letěli. Spojení lodi v půli cesty, korekce kurzu, já napsal o jednočlenné posádce, mám pocit, že by se člověk chtěl trefit častěji, ale ve skutečnosti, když si projdete všechny mé knihy, zjistíte, že věci, o kterých jsem mluvil a které se skutečně splnily, tak těch bylo poměrně málo.
To pravděpodobně platí i pro ostatní autory science fiction. Ano, když lidé mluví o tom, jak autoři sci-fi předpovídají současnost, je to proto, že prošli velkým souborem materiálu a vybrali určité věci, které nemůžeme běžně předpovědět. Není totiž dostatek materiálu pro přímé předpovědi. Vymýšlíme si budoucí časy, aniž záleží na tom, zda si skutečně myslíme, že se v té formě skutečně uskuteční. Ale jako autoři se sami sebe ptáme, zda takový či onaký námět bude zajímavé rozvinout, bude z toho pěkný příběh a pokud se některé z nich splní, jen dobře. Myslím, že jste napsal esej nazvanou Útěk z fantazie, abyste charakterizoval to, co si myslíte, že je podstatou science fiction. Většina lidí si myslí, že je to úlet do fantazie. Myslím, že název je Útěk do reality. Omlouvám se. No, je to proto, že vidíte, když myslíte na budoucnost, snažíte se ji učinit co nejvěrohodnější. Například v roce 1933 existovaly sci-fi příběhy zabývající se světem, ve kterém byla spotřebována veškerá ropa a uhlí. Mladí, kteří četli ten příběh v roce 1933, včetně mě, to vzali vážně, alespoň já. Řekl jsem si, bože, co se stane, když spálíme všechnu ropu a uhlí? To bylo poprvé, co mě napadlo, že by to mohl být problém, takže jsem se za posledních 40 let tu a tam obával vyčerpávání našich zásob fosilních paliv. A většina světa se o to též začala strachovat teprve před několika měsíci. Nedávno jsem četl komentář ruského vědce k příběhu A.G. Wellse. Má název Když se spáč probudí. Probouzí se hrdina, který usnul v Londýně v roce 1900, probouzí se o 200 let později. V roce 2100 zjišťuje, že elektřinu v Londýně dodávají obrovské větrem poháněné stroje nad Londýnem a že po nebi letejí letadla o velikosti prvních našich DC-3. Vědcův komentář zněl, že představivost spisovatelů sci-fi je v tomto případě prokazatelně omezená. Už to tak bude. V roce 1848 Edgar Allan Poe napsal příběh odehrávající se o tisíce let později v budoucnosti, a sice v roce 2848. Jsou líčeny transatlantické aeronautické plavby, nicméně pouze v balónech plachtících však rychlostí stovky mil za hodinu. Jinými slovy, v jeho době byly balóny, takže jeho vizí budoucnosti se staly zkrátka jen rychlejší balóny. Pokud by domorodec z Nové Guiney myslel na budoucnost, ve které byste mohli komunikovat mezi kontinenty, myslel by na velmi hlasité bubny, vidíte? Je velmi těžké si představit skutečnou budoucnost. To vyvolává otázku, proč autoři sci-fi neustále míří do vesmíru a na měsíc k planetám. Jsou tam, protože to je místo, kde bude nebo by měla být budoucnost, nebo tam jdou, protože jako spisovatelé získávají prostředek k vytvoření kontrolovaného prostředí. Předpokládám, že na uvedených možnostech je trochu pravdy. Celá historie lidstva byla historií pochodu na vrchol kopce, odkud lidé viděli, co je v dalším údolí. Takto lidstvo zkoumalo Zemi tisíce let, protože jsme nyní prozkoumali celou Zemi, dokonce i Antarktidu a Grónsko. Zdá se, škoda tento náš impuls utlumit. Takže další věcí, kterou je třeba prozkoumat, je měsíc a planety. Jde o jakousi poznávací analogii z minulosti, již extrapolujeme vpřed. Další aspekt, prostředí na těchto jiných planetách jsou vytvořena na zakázku pro naše účely. Jde o roztodivná prostředí, mnohost nových forem života. Toto nahrazuje příběhy ze starých časů o tajemných ostrovech v Pacifiku, nebo skrytých civilizacích v údolí Amazonky a tak dále a tak dále. Tento druh vybuzeného vědomí byste nemohli vytvořit, pokud byste svůj příběh umístil například do New Yorku. Ne, poskytuje nám ten příběh zajímavé pozadí, ale bez ohledu na to, jaký atypický background je, to, co se odehrává v popředí, by mělo, pokud je to dobrý příběh, ozářit situaci, již lidé zažívají. Jeden z vašich příběhů, jedna z vašich knih vypráví něco tak fantastického, jako je jaderná ponorka plující v krevním řetišti, aby posádka mohla provést operaci na lidském mozku. Co to bylo za příběh?
Byla to fantastická plavba a byla to moje neobvyklá kniha v tomto smyslu, že za ní nenesu zodpovědnost. Natočili film beze mě, ale pak za mnou přišli a zeptali se mě, jestli bych tomu nedal literární formu. Po určité diskuzi jsem souhlasil. Napsal jsem román podle filmového scénáře. Existuje nějaká vědecká báze pro takovýhle příběh? Lze experimentovat s biologickou miniaturizací? Opravdu si nemyslím, že je to vědecky možné. Filmaři si s tím nedělali starosti, prostě všechno zmenšili, ale když jsem začal psát knihu s tím, že jsem věděl něco málo o atomové fyzice, uvědomil jsem si, že pokud dovolíte, aby se tyto miniaturní lidské bytosti skládaly z obyčejných atomů, prostě by v jejich malém mozku nebylo dost atomů na to, aby si uchovala komplexní povahu CNS člověka, aby to byl pořád ještě lidský mozek, takže jsem také musel miniaturizovat atomy. Nyní není znám žádný způsob, jak to udělat a musel jsem použít jakousi věrohodnou obezličku, abych to obhájil. A vidíte, ve sci-fi se můžete odchýlit od vědecké možnosti za předpokladu, že víte, že se od ní vzdalujete a dokážete to zdůvodnit. Čtenář půjde s vámi do říše fantazie, pokud mu dáte zdůvodnění, ale udělejte to, aniž byste to přiznali, že jdete do fantazie, pak to inteligentního čtenáře urazí. Without realizing you are going into fantasy is insulting to the intelligent reader. Předpokládám však, že příběh zaujal. Jste biochemik. Víte, o čem píšete, jde-li o lidské tělo? Chtěli někoho, kdo by celý projekt pojal věrohodně a já jsem to udělal, co bylo v mých silách. Zdál jsem se na to rozkvalifikovaný, nevymluvil jsem jim to, takže jsem řekl ano. Doktor Asimov, spisovatel, který denně nasází 4000 rukopisných slov, kdo produkuje článek za článkem, knihu za knihu, zdá se, že takový autor je v nějakém druhu závodu, nebo ne? Nejsem, zdá se to tak, ale není to tak. Ve skutečnosti to znamená, že nejsem jindy šťastný, než když píšu. Je to téměř jediný způsob, kdy čas, který takto trávím, prožívám příjemně. A tak mě to přirozeně přitahuje k psacímu stroji. Marný den, kdy nic nenapíšu. Deadline tedy pro vás není žádný stres? Ne, protože vím, že pokud mám napsat článek, mohu ho obecně napsat bez problémů, kdykoliv si sednu. Takže pokud existuje článek, který musí být napsán, řekněme do 2 týdnů, protože tu je ten deadline, někdy před uplynutím 2 týdnů si sednu prostě a ke konci dne a vím, že sednu si a vím, že ke konci dne bude článek napsán. Jeden váš kolega jednou řekl, že kdyby četl všechny vaše knihy, neměl by čas sám žádnou napsat. V mém případě je to obráceně vzhledem k tomu, jak moc píšu, mám velmi málo času na to, abych si přečetl něco jiného. Myslím, že čtu tak 1 knihu měsíčně. Za posledních 4,5 roku to byla 1 kniha za měsíc. Chci říct, že to není něco, co bych si sám vytknul za cíl. Právě jsem si to uvědomil, pane bože, je to 1 kniha za měsíc. Myslím, že existuje obecný dojem, že nejlepší spisovatelé sci-fi jsou Američané a Britové. Je to i váš názor? Je pro mě těžké toto zodpovědět, jelikož tu sci-fi pouze v angličtině. Okruh přátel jsou anglicky mluvící spisovatelé. Ale například vím, že právě teď tvoří Stanislav Lem, polský spisovatel sci-fi, považován za jednoho z nejlepších na světě a existuje řada beletristů v Sovětském svazu. Mají vysoký kredit. Tak se mi zdá, že se časem bude stále více a více zmenšovat prostor anglické sci-fi, která ztratí nadvládu v oboru. Pak budeme více reflektovat i neanglosaské science fiction. Doktore Asimové, byl byste proto, aby se vyslal spisovatel sci-fi na měsíc jako astronaut? Možná. A ne, tento spisovatel sci-fi mě nevysílejte, nejsem sice na to starý, ale bál bych se toho.
Co by nám dalo, kdyby se spisovatel sci-fi kvalifikoval jako astronaut? Řekl bych, že bychom možná poskytli dramatičtější popis událostí. Astronauti, jak známo, které máme, bývají extrémně stabilní jedinci, kteří už jen tím, že se nebojí podstoupit, pro mě naprosto děsivý zážitek. To všechno znamená, že se dokážu na vše dívat jaksím si klidným okem, navíc nejsou vybráni pro svůj poetický rozlet imaginace. Asi by se omezili na konstatování, jú, to je krásné, kdybyste se něčeho takového měl zhostit, navíc jako spisovatel sci-fi, kromě jú, to je krásné, by asi jste vyplodil tisíce slov nádherného popisu ve formě nezapomenutelné prózy. Každý čeká, že přijde řeč na tři zákony robotiky. Ozřejmil byste je? V roce 1939 jsem začal psát příběhy o robotech a v době, kdy jsem napsal tak 2-3, dal se tušit vzor určitý, respektive vzorec v příbězích. Upozornil mě na to John Campbell, editor úžasných sci-fi příběhů a můj literární otec. Řekl, že nechávám své roboty chovat se, jako by se řídili třemi zákony. První zákon spočíval v tom, že robot nemůže ublížit lidské bytosti nebo připustit akci, kdyby bylo lidské bytosti ublíženo. Druhý zákon spočívá v tom, že robot musí uposlechnout rozkazu, které mu dali lidské bytosti za předpokladu, že to není v rozporu s prvním zákonem. Třetím zákonem bylo, že robot musí chránit svou vlastní existenci, kromě toho, že nebo tak, aby to nebylo v rozporu s prvními dvěma zákony. Mé příběhy vyplývají z těchto zákonů, vyvíjí se z nich, prochází rozpory, ambivalencemi, nesrovnalostmi a tak dále. Zajímavé je, že vědci říkají, že když jsou roboti umělí, mohou být postaveni rovnou podle těchto zákonů. Zdá se, že autoři sci-fi tyto principy také přijali do svých příběhů. Nejsou považovány za samozřejmost, žádný spisovatel je ve skutečnosti necituje kromě mě, ale čtenáři jsou na to už tak zvyklí, že vědí a berou to jako samozřejmost a někdo, píšící do architektonického časopisu, poukázal na to, že tyto zákony platí pro stroje obecně. Za prvé, stroj musí být bezpečný. Za druhé, za předpokladu, že je bezpečný, stroje musí dělat to, co vy chcete. Za předpokladu, za třetí, že použití je bezpečný, a stroj dělá to, co vy chcete, tato činnost musí mít kontinuitu. Ale mohly by být vaše tři zákony robotiky zavádějící? Jsou tací, kteří věří, že stroje, které vytvoříme, budou Frankensteiny? Samozřejmě, jsem původně vynalezl tři zákony robotiky, abych se vyhnul případu Frankensteinů. Protože než jsem napsal své příběhy, většina příběhů o robotech byla plná Frankensteinova syndromu. Roboti zničili své stvořitele. Jsou některé věci, které měly lidem zůstat skryty, nicméně. Když jsem nyní prakticky 35 let pracoval s těmito třemi zákony, byl jsem požádán, abych napsal příběh o robotech, které by ukončily všechny příběhy robotů kazy světu, a tak jsem psal o strojích, které se staly vysoce inteligentními, až se sami začaly považovat za lidské bytosti. Takže nyní tři zákony robotiky se staly třemi zákony humaniky. A jsme zpátky u Frankensteinova motivu. Dostal jsem dopis od čtenářů, že prý znamená-li to, že už nikdy nebudu psát další příběhy o robotech. Odepsal jsem, ať se nebojí, pokud mě napadne dobrý příběh o robotech, dám to na papír. Řekněte mi, vadí vám, že sci-fi se zabývají akademici? Myslím, že existuje předmět na univerzitách, v němž se nyní vyučuje sci-fi jako žánr literatury. Máme studenty na různých vysokých školách, kteří píší doktorské práce o Isáku Asimovi. Existují také skripta o sci-fi. Ano, tohle je děsivé ze dvou rozličných důvodů. Na prvním místě, jak říkáte, lidé nyní získávají magisterské tituly a pracují pro své doktoráty, analyzují mé příběhy. Dále je tady kurz na univerzitě v Daytonu, Ohio, s názvem Sci-fi Isaaca Asimova. Je to za 3 body, za kredity na vysoké škole, víte? Ve skutečnosti ten vyučující, který vede takovýhle kurz, vydává knihu o mém sci-fi a to mě děsí, protože si nejsem jistý, jestli obstojím pod vším takovýmhle drobnohledem. Well, the question is whether the body of science fiction can stand up as well, whether the delight will remain. One of the professors said,
Otázku je, zda obstojí sci-fi, zda nestratí schopnost bavit. Víte, to je velmi důležitý faktor. Když jsem začal psát, přestalo mě sci-fi bavit tím původním způsobem. Když jsem tvořil nějakých 20 let, dospěl jsem k poznání, že cizí sci-fi už nečtu. To je jeden z důvodů, proč už teď nepíšu tolik jako dřív. Mám pocit, že se obor stejně dostal kamsi daleko ode mne, respektive díky všem těm akademikům. Oni sci-fi učinili natolik literárním v uvozovkách, konec uvozovek, že to ve mně vzbuzuje jisté obavy. Připadám si, že nejsem kompetentní psát sci-fi, protože toho o literatuře tolik nevím. Co je to, co přitahuje čtenáře ke sci-fi? Já osobně si myslím, že sci-fi je dnes relevantní literární formou, porovnáme-li sci-fi s ostatními druhy fikce. Sci-fi vychází ze základního předpokladu, že se společnost změní. Vědecká fantastika své příběhy proto staví do protipolu společnosti, která je ve svém setupu nastavená zásadně odlišně. Sci-fi má velké tematické rozpětí, ať už je to cestování časem, ať už je to téma přelidění, ať už je to cestování vesmírem, jiná společnost než ta současná. OK, v jedné z vašich raných novel The Awful Bows of Darkness je fenomén magie a fantasy, jsou tam prvky mysteria a mýtu. Mohou být čtenáři vábení právě tímto? Někteří lidé mají tuto teorii, jo, ale já ne, protože teď existuje skutečná fantazie. Jsou tu například Pán prstenů, trilogie Tolkiena, máme tu fantazii Watership Down od autora Adamse. Lidi jdoucí za fantazii mohou naleznout fantazii v nezředěné formě. O sci-fi myslím, že to odkazuje na jinou společnost spřaženou se skutečnými vědeckými a technologickými změnami. Vždy tu je přesvědčení, že právě teď rychle míříme do společnosti plné změn. Lidé, kteří jsou dnes mladí, vědí, že až budou ve středním věku, život nebude podobný tomu, který je teď. Sci-fi jim dává příležitost vyzkoušet si to nanečisto. Cokoliv, co souvisí s dnešním světem, nebude mít pro současné mladé lidi v horizontu 30 let jiný žádný relevantní význam. Osobní otázka, doktore Asimové, vaši přátelé už léta vědí, že nefandíte cestování a že nemáte rád letadla, prý nikam nelétáte. Ano, obávám se, že to snad i někdo považuje, takhle někdo to snad považuje i za vtipné, protože mé příběhy jsou o cestách na konec galaxie a já se tím nenastoupím ani do letadla. Jeden z nejvýmluvnějších zastánců technologií, který se staví na odpor jednomu z nejtypičtějších produktů takovýchto technologií, je to možné, že letám na konec galaxie, pak považuji let letadlem do jiného města za tematicky málo nosný. Ve skutečnosti nejsem moc odvážný a bojím se pádu letadla. Navíc cestování mě každopádně drží daleko od mého psacího stroje. Doktore Asimové, většina lidí, když přemýšlí o budoucnosti, se snaží dohlédnout do roku 2000. Tušíte nyní, co bude za nějakých 500 let? Jakou planetu vidíte? Ono to závisí na tom, co se stane do roku 2000. Pokud do roku 2000 nevyřešíme problémy, které před námi stojí, pak za těch 500 let tu vidím svět technologií v troskách s relativně malým počtem lidských bytostí. Nejkrásnějším torzem času a lidského rodu by možná mohl být New York. No, a pokud uspějeme v řešení našich problémů dnes za 500 let, můžeme klidně zažít svět utopie, svět s relativně malou populací, pečlivě hospodařící se svými zdroji. Budeme mít funkční kolony na měsíci a možná, že i na Marsu. Využívajíce nevídaných pokroků v technologii, kterou si nyní ani neumíme představit, obsáhneme sluneční soustavu. Budeme žít v podmínkách takových, že když se ohledneme zpět do současnosti, budeme zděšeni a budeme se divit, jak jsme mohli vůbec přežít. Děkuji vám, doktore Asimové. Byl s vámi Simon Borgen.